Ale všem a vítám vás u dalšího z hry World of Tanks. Dneska tady mám 3 markový replay s tankem AMX-12T, francouzským českým lightem. Když jsem začínal tuhle bitvu, měl jsem 94,88% a jsem si říkal, jednak šestky, čili nedostatek HPček a jednak špatná strana na fjordech, která často prohrává. Takže z toho důvodu jsem nebyl vůbec nadšený, že jsem jako tady v tomhle a jsem si řekl, tak zkusím tady něco aspoň nasvítit, něco takového, abych měl aspoň něco. Tak tady vidíme, že naši se vrhli zuřivě na sever a pak samozřejmě na nástřel, přičemž 12 tu mě dali přesně 160 hápeček dolů. Což jako bylo úžasný. A vidíme, že oba týmy prostě jsou takový račátkovský. Nedalo by se od nich nějak moc čekat, jo, ale jako to, co se tady v téhle bitvě stalo, tak to bylo neuvěřitelné. Tak já tady manévru takhle do jiné pozice, abych tady něco mohl. Jinak já tady budu dělat poměrně zásadní chyby, normálně, ale prostě tady jsem musel riskovat. Tady doufám, že uvidím nahoru, tady kontrolu furt tu 12 tunu nepřátelskou, jestli uvidí nebo ne. Už naše artiny se netrefují a netrefují, tak míříme nahoru k vodopádu, myslím, že se tam někdo nespotne náhodou. Vidíte, že jich to veslovně pálí, naši jsou prostě tak nějak divně rozestavený. Zase kontrola 12. A čekáme, no. Čekáme, co se stane. Tak vlevo se spotuje VKD, přičemž VKD s houfnicí je postrach pro tenhle ten stroj. Protože ho dá na dvě rány a pokud jsou dva v četě a vyjedou tenhle 12 tunu, tak to je rypec. V šestkách je to extrémně silný stroj. A tož proti čtyřkám. Samozřejmě tohle se zásobníkem je taky super, ale přece jenom, než to nebude pak dál, tak to bude trvat nějakou chvíli. Já jsem si chtěl přijet, tak tady nachází naši střevo. Bohužel hodně rašnutá ráno, takže střela šla do kopu. Tohle trefila krásně. Tohle taky a tady bohužel jsem nezareagoval na to, že měnil úhel souvání a tak jsem odsinkl. Každopádně to bylo, tady v téhle bitvě jsem se chtěl udržet co nejblíž těmi markům, co jsem měl, abych nepadl. Tady uvidíte, že já nebudu hrát opatrně, jo? Když se na to koukneme, tak stojím tady a kdyby tady byla 12 tuna, tak mě v klidu spotne, ale já prostě to jdu risknout. Dvě rány semka, možná. Tak počkat, co ještě jsem to nějak prošlo. A tahle šla bohužel do kopru, že nebyla plně domířena. Přece jenom po výstřelu tohle poměrně dlouho dotahuje, je to light, ne sniper šnico. Tak kontroluji 12 tunu. 0,4 prohráváme o 3000 HPček. Takže jako situace vůbec není dobrá. Tak popojím si tak, abych měl double busho proti ním. Rudy ho mím, zase nedotažnou ranou. Ale tak toho už mohlo trefit. Dostávám 18 assist, výborně Rudy na triku. Jako ty rány, ty jsem úplně nedokázal proměňovat, jo? A nebylo to tankem, ale mnou. 0,9, takže tušíte, že asi tahle bitva nedopadne zrovna nejslavněji, co se týče mého týmu. To za když prohráváme už o 4000 a tady doufám, že dostanu nějaký spodon nepřátel. Tak a všimám si, že tam je 12 tuna. Jako chtěl bych prostě ho nějak se zbavit, jako si uvědomuji, hele. Má taky dva marky, povedlo se mi ho treknout se štěstím. No a tři po naší artině. Protože tušil, že jako to je jediná šance, já dávám znova přebíjet, jinak hrál jsem tady full gold. Protože už mě nebavilo hrát v osmičkách a nemít dostatek APCerek, takže jsem tady hrál jenom tuhle sestavu. Tak a teďko vím, že prostě budu svítit a tak teď si snažím vybírat síle, jo? Takže jedna rána. Tohle byla strašná rána do veky. Jsem dopnout. Dostal jsem tři rány a si říkal, o dobrý, jsem tak nějak na tom, čím jsem byl. A 34,85 MK za mnou první ránu zakrtkovala. Já přebíjím a si říkám, no tak aspoň ještě dá dvě rány. Jsem sám proti většině jejich týmu, tak automatika a jedna, dva, tři. On mě minul. Dal jsem čtvrtou ránu. A Firefly mě dostal. Takže prohra 4-15.
Ovšem tenhle to je závěrečný klip, stačila to, jak vidíte, na 95,06%. A na to, abych já i přes tuhle hroznou bitvu s podáním mého týmu, kdy jsem 3 kg dal já, 1,59,16, jinak nic, ty byl náš tým úplně rozvalcovaný přátelským týmem, který nevypadal, že by měl být o dost silnější než ten náš, tak byl úplně zničen včetně mě. Ovšem mě to nevadilo, jednak jsem čekal tragický výsledek, protože tohle byla proherní strana Fjordu, což tahle rozhodně je. Tak taky kvůli tomu, že jsem dal Marky, no. A koukneme se na okolí Fjordu, vidíme tady i Mouše. Někdo by tam asi mohl zajet na ryby, vzhledem k tomu, že to je někde Švédsko. No tady kopečky. Vidíme, že ten Fjord není ani tak tohleto, i když samozřejmě tohle je taky Fjord. Už to jsou jako spíš pobřežní zátoky, že samotný fjord máme tady z téhleté strany. I vlastně se vyjde semka. A jo, no je to vlastně propojený takhle. Takže tohle vlastně není fjord, to je kolem ostrova. OK, tak to je tady úzký průsmyk kolem ostrova. Jinak tady vidíme řeku vybírající z ničeho. Ale máme tady krásný vodopád. Máme tady krásné vodopády, co na to říct. No já aspoň najsno. Jo, takže tohle to byl můj replay 12 tunou markovací. Bohužel nedopadl tak slavně vítězně, jak bych úplně chtěl, ale občas je třeba i takováhle bitva k omarkování. Pojďme na výsledky. Jak je vidět, získal jsem 3 marky, 3. třída, protože porážka, a nedokázal jsem získat žádnou z těch super čuper medailí, co by mi dala XP jako při výhře. 2200 damage, za mě celkem solidní na šesku. Jsou radši, co mají problém tohle na střílet ze sítkách, takže Rudiák dostal pás, střelil pás a nabíječe, Jackson střelce a 12 tu na pás, munice a motor. Musím říct, že kdybych předtím měl lépe zaměřené některé rány a proměnil třeba 3 dřív, tak to mohlo být pro mě mnohem snažší. Ale se štěstí, že se to povedlo. No. Asi necelý 2 kila. Prostě nebylo to úplně spotovací. No. Tady jsem šel spíš na toho damageáka. Když se podíváme na týmové výsledky, tak zjistíme, že jako u nich měl tady průzkumníka. Čili, že odhalil 9 našich tanků. A to bylo všechno. Jinak zajímavý je tady Blackjack 78, který si dal přesně 1 kill za 1 damage. No a jako vidíme, že prostě můj tým neexistoval, jo. Nejlepší, na co se zmohl, byl tady Jirka, který, schválně, co má za nejvyšší tank? Jo, Mňauze, má prase. A no, který, hej, by se ještě mohl, měl zlepšovat. Jenom 5000 bitev. Do 10 000 bitev je to tutoriál, takže Jirka něco má hlo zahrát, ale rozhodně nedostatek. Pak tady 3485, další nováček, no. Prostě tady nebyl někdo se mnou, kdo by vyčníval, když jako to by neodvrátilo katastrofu tohle týmu, který byl hodně, hodně smutný. Naštěstí mi se to povedlo, škoda, že se nedostal nějak velkou ráži aspoň. Už nevím, co by po mě asi chtěli víc. 23, 18, 17, takže jednou jsem jenom dingl, což bylo do přeulovaného pancíře. A párkrát jsem minul, 969 na snajpeno, 70 poškozeno, 3 zničený, 660 asi 7,1 kiláku na jeto, 4,5 minuty trvala bitva. A šel jsem 36 000 do minusu, protože když člověk neproměňuje APC, tak je to přece jenom trošku dražší, ale... Ale zase nechám takový setup do osmiček, tím co normálně na nižší týry si můžu dát tady tenhle levnější setup a s tím hrát. 12 tuna je za mě mazdík, rozhodně doporučuji, pěkný stroj, lepší než 1375. A to bude ode mě pro dnešek všechno, díky moc za sledování, doufám, že se video líbilo, pokud ano, like, komentář, odběr, povisku na Facebook, Discord, Twitch, budu rád, když se přidáte, mody, a e-mailovka 12.12.12.cz, kam můžete poslat vaše povedené replay. Já se na něj kouknu, ovšem pokud budou nahrané na replay.com, já se na něj kouknu, když se mi budou líbit, tak je tady zveřejním. Ale to už je ode mě pro dnešek opravdu všechno, díky moc za sledování a u dalšího dá zase někdy. Aloha!